Dřevěné formy jsou s perníčky spojeny již téměř od samého počátku. Nalezení té správné formy bylo pro perníkáře stejně důležité jako namíchání ideální směsi koření pro tvorbu medového pečiva. Přestože dřevěné formy se kvůli rozšíření moučkového cukru začaly z perníkářství téměř vytrácet, v poslední době opět získávají na oblibě a díky tomu se opět začínají zase o trochu více vyrábět. Nevýhodou ale je, že dřevěné formy byly určené pro výrobu tradičního perníku, který se nechával půl roku i rok odležet, jelikož neobsahoval tak velké množství kypřidla jako dnešní perníkové recepty. Díky malému množství kypřidla obtisknutý vzor zůstával krásně výrazný. Pokud ale pomocí formy vytvarujete některý z moderních receptů, obsahujících jedlou sodu nebo kypřící prášek, může se vám stát, že se motiv rozpeče. Já jsem v tomto videu pekla z těsta na hned měkké perníčky, které jsem už sdílela několikrát. Pokud ho náhodou ale ještě nemáte, recept najdete v popisku videa. Pro jistotu jsem zkoušela obě varianty, tedy medovou i kakaovou, a jelikož obě těsta jsou i hned po zpracování velmi vláčná a měkká, nechala jsem těsto raději odležet. Kakaové těsto odpočívalo 2 dny, zatímco medové 4, jelikož více lepí. Pokud byste ale měli pocit, že těsto lepí stále, před vtlačením těsta do formy do něj zapracujte ještě trochu mouky. Na přípravu plněných perníčků budete tedy potřebovat dřevěnou formu, těsto dle vašeho výběru, vykrajovátko či nůž a náplň. Ideální jsou švestková povidla, jelikož tolik nevytékají, ale můžete zkusit i marmeládu zahuštěnou piškoty či nutelu. Pokud se bojíte, že vám švestková povidla obarví medové těsto, zkuste povidla hrušková. První 2 nebo 3 perníčky můžou být na poprvé náročné, ale jakmile získáte cvik, tak vám výroba plněných perníčků půjde rychle od ruky. Jelikož jsem sama s vytlačovanými perníčky poměrně bojovala, doporučuji na nečisto vyzkoušet 2 či 3 perníčky vytlačit z formy bez náplně. Těsto nemusíte vyhazovat a můžete ho hned zase použít, ale díky tomu zjistíte, jak dřevěné formy fungují a jak moc musíte za těsto zatáhnout, aby se z formy uvolnilo. Až budete mít jistotu, že s těstem a formou již umíte pracovat, přejděte k plnění. Utrhněte si kousek těsta odpovídající velikosti perníčku a vyválejte ho přibližně na 4 až 5 mm, tedy o něco silnější než klasické perníčky. Dřevěnou formu důkladně vysypejte moukou a klepněte s ní například o dřevěný váleček, aby ve formě nezbyly žádné bílé stopy. Vyválené těsto umístěte do formičky a pomocí palce důkladně vymačkejte důlek. Jednak si tak vytvoříte místo na náplň a jednak zajistíte, aby vyřezaný vzor z formičky byl důkladně obtisknutý na těsto. Do důlku následně přidejte takové množství náplně, aby byl důlek zcela zaplněný a náplň říčkou uhlaďte, aby vám vznikl relativně rovný povrch. Formu na chvilku odsuňte stranou a z kousku těsta vyválejte zadní stranu perníčku o síle přibližně 1 mm. Těsto by tedy mělo být velmi slabé. Takto připravenou zadní stranu položte na formu a v místě spojů přimáčkněte prsty. Snažte se přitom ale vyhnout středu s náplní. Až budete mít hotovo, rukou přidržujte zadní stranu a formu opatrně otočte. Na vyndání těsta z formičky by vám mělo stačit jen lehce za těsto zatáhnout. Motiv poté položte na stůl, můžete ho i lehce povytáhnout a vykrojte vykrajovátkem či ořízněte nožem. V ideálním případě by těsto mělo být po všech stranách spojené a neměla by prosvítat náplň. Pro jistotu můžete okraje perníčku ještě stisknout prsty a uhladit. Plněné perníčky pečte standardně na 180 stupňů, délka pečení se ale bude lišit podle velikosti perníčku, takže těsto budete muset hlídat. Pokud vám vrchní strana perníčku bude připadat upečená, je upečený i celý perníček. Nelekněte se toho, horké perníčky budou velmi měkké, jelikož náplň bude spíše tekutá. Ale jak budou na plechu chladnout, tak se náplň zpevní. V případě, že máte rádi perníčky lesklé, nezapomeňte je po vytažení z trouby potřít rošlehaným vajíčkem. A na závěr krátké varování. Tyto perníčky velmi rychle mizí a jakmile budou snědené, vaše okolí se určitě bude ihned dožadovat dalších.